už 6. ročník Velkomoravského koncertu, který se každoročně koná na náměstí Velké Moravy ve Starém Městě, byl letos věnovaný vzpomínce na Karla IV. Ten v tomto roce oslavil 7. výročí narození. Málo kdo ale ví, že jeho vztah k Velké Moravě byl velmi kladný a usiloval i o ostatky svatého Cyrila a Metoděje. Díky jemu bylo založeno obnovena slovanská liturgie v Praze na Slovanech. To všechno souvisí s Karlem IV. A s jeho odkazem. Takže ten dnešní koncert bude takto tematicky zaměřen a tím pádem tam budou hosté odpovídající tomuto tématu. Na pódiu tak vystoupil nejen Hradišťan, ale i herec Alfred Strejček, který přednesl slovo Karla IV. Atmosféru jeho doby přiblížila skupina Dei Gratia, která se inspiruje gotickou a renesanční hudbou. My prostě chceme pokračovat dál v tom velkomoravském koncertu, protože jsme si vždycky řekli, že bychom chtěli, aby to byla dlouhodobá záležitost a mohli tak upozornit tady na to kulturně duchovní centrum, které ve Starém Městě máme. Smyslem koncertu bylo propojení historie, duchovna a hudby. Připomínal tak kořeny naší kultury, která má velkou tradici. Kdybych jazyky lidskými mluvil, či andělskými, a lásky kdybych neměl, nic nejsem.